Uměli byste pomocí mobilního telefonu pohnout slednici? Právě tak znělo zadání úkolu pro budoucí inženýry od jejich profesora mechaniky Kaoyu Fenga. Jejich jedinými pomocníky byl ocelový drát, mobilní telefon a jejich znalost fyziky. Vyučuji mechaniku a rozhodl jsem se dát svým studentům skutečnou výzvu. Jejich úkolem je zvýšit výkon. To samo o sobě není zase tak těžké, ale jestliže jejich úkolem zvýšit výkon 10 tisíckrát, Archimedes jednou prohlásil, že kdyby měl dost dlouhou páku, dokázal by pohnout zemí. Už za dva týdny tým studentů navrhnul řešení celého problému a tím je speciálně skonstruovaná převodovka obsahující série převodových kol, která postupně zpomalují vibrační motorek mobilního telefonu a tak postupně navyšují jeho výkon. Motorek, který by jinak mohl zvednout maximálně 1 gram, je schopen uzvednout až 100 000 násobek, tedy 100 kilogramů, říká Kao. Podle něj bylo nejobtížnější sehnat vhodné součásti do převodovky. Při konstrukci převodovky jsme nemohli najít zařízení na redukci hmotnosti, takže jsme si museli udělat vlastní. Po hledání v mnoha obchodech jsme nakonec použili součástky z hraček a průmyslových elektromotorů a taky několik součástek z auta. Vyskytly se i technické problémy. Jedinou nevýhodou vynálezu je, že zvednout lednici o jeden metr trvá motorku z telefonu dvě hodiny. To ale profesora K. moc netrápí a v současnosti už připravuje patentování převodovky, která by zvyšovala výkon větrných elektráren při slabém větru. Doufá, že to nebude moc dlouho trvat.